budeš koukat. Si koupíš novou hračku. No pojďem. No pojďem. Pojďem. No. To je fakt zabiják, no? Ale tady u toho si... Se zdává. Leží tam v oboře nožka nahoře. No a zdraví. Co je? Ty mě koušeš. Koukaj, jak mě kouše. Au! Au! To je zabiják, víc ani. Au? Mě chceš rozkoušnout? No, počem. Ty co děláš? Co děláš? Co drba na popeku? Ty chceš dubodnou puku? Co? Nemám víc kilo než ty, úplně. Au, au. Se začne prát ty školy. Ty se začne au. On takovou hlavu. Ty se jsi vkladej. No, počkej, no. Tady budu s tebou spát. Ale udělej tak.